Mnozí lidé věří dneska v Čechách, a já nevím, jestli to je české specifikum, ale je to teď hodně hlasité, aspoň v tom mém prostředí, kde my se pohybujeme, že prostě pravda z písma není zřejmá a jasně pochopitelná a jasně srozumitelná. Že prostě, když ty máš nějakou interpretaci, tak to je prostě super a já tě miluju, je to výborný a budem bratři a budem se hladit. A když já mám nějakou, tak to mi neber prostě, protože jsme všichni v pohodě a jsme bratři. Tak, protože mě to Bůh řekl jinak a já to vyčítám prostě jinak z Bible. Je tam, je prostě písmo objektivní, jednoduše? The scriptures are objective. Písmo je velice objektivní. And for someone to say that they're not objective. A pro někoho, aby řekl, že písma nejsou objektivní. It's really a statement of unbelief. Tak je to vlastně vyjádření nevíry. One of the key doctrines that came out of the Reformation. Jedna z klíčových doktrín, která vzešla z doby reformace. Is the perspicuity of scripture. Je clarity. Jasnost písma. Rome, the church in Rome said the people are too stupid to understand the Bible. Řím tvrdil lidem, že jsou moc hloupí na to, aby porozuměli písmu. So we will not even translate the Bible into their language. A tak my ani nebudeme překládat písmo do jejich jazyka. We will keep the Bible in Latin. Necháme písmo v latině. The people cannot read Latin. A lidi nemůžou číst latinsky. We will simply tell you what to believe. A protože jste hloupí, tak my vám řekneme, co potřebujete so věřit. So they exerted a dominance over the people. A tak oni si tím zachovali tu nadvládu nad lidmi. And pulled their strings that, as though they were puppets. A potom tahali za ty nitky tak, jako kdyby ty lidi pod nimi byly loutky. And when the reformers burst onto the scene in the 16th century. Když v 16. století přišli na scénu reformátoři. And Jan Hus here in the earlier century, the previous century. Tady v Čechách to byl ještě o století dříve Jan Hus. They said no, it's the total opposite. Tak reformátoři řekli ne, pravý opak je pravdou. God knows how to communicate. Bůh ví, jak má komunikovat. And the scripture is crystal clear in matters of salvation and Christian living. A písmo je velice čisté, křišťálově jasné v otázkách spasení a v otázkách křesťanského života. And in Matthew 19 and Matthew 12, Jesus said to the Pharisees. Matoušovi 19. kapitole a 12. kapitole Ježíš mluví k farizeům. Have you not read? A říká jim, nečetli jste? Do you have eyeballs? Máte dvě oči? Do you have brain cells that are touching between your ears? Máte dvě mozkové buňky, které se dotýkají ve vaší hlavě? Do you know how to read? Víte, jak umíte číst? Then you would know the truth. Kdybyste uměli číst, tak byste znali pravdu. And three times in the Gospels, Jesus makes this strong assertion to the Pharisees. A třikrát v evangeliích Pán Ježíš velice tvrdě mluví s farizeji. And he is saying that the scripture is crystal clear. A ukazuje jim, že písma jsou křišťálově jasná, čistá. I would put it this way, it's not hard to understand. Není jim těžké porozumět. It's just hard to swallow. Je to jenom těžké spolknout. It's hard to accept the message. Je to těžké přijmout. Because it's a demanding message. Protože je to velice je to zpráva, která od nás něco vyžaduje. In Psalm 19 in verse 7. V Žalmu 19 verš 7. It says that the scripture is pure. Tam se píše, že písmo je čisté. And that is the image of a river that is not muddy. A ten obraz, který je tam, je řeka, která není zakalena. But is so clear that you can see what is in the bottom. Ale je tak čistá, že skrze tu řeku vidíte až na samotné dno. And so when someone says that the scripture cannot be understood. Tak když někdo přijde a řekne, písmu nemůžeš rozumět. I would say you are saying that the scripture is muddy. Tak já bych mu řekl, to znamená, že ty říkáš, že písmo je zakalené. Because God says it's clear. Protože Bůh říká, že písmo je čisté. Now either I'm going to believe you or I'm going to believe God. A buď budu věřit Bohu, nebo budu věřit tobě. That's a pretty easy decision. A to je docela jednoduché rozhodnutí, komu budu věřit. And Jesus asserts the clarity of scripture. A Pán Ježíš staví na této čistotě písma. Now, admittedly, there are some parts of scripture that are difficult to understand. Ano, připouštíme, že jsou některé části písma, které jsou více těžké na porozumění. And in 2 Peter 3, even Peter says Paul can be hard to understand at points. Apoštol Petr ve 2. Petrově 3 říká, že dokonce i Pavlovi je někdy těžké porozumět. But not in matters of salvation. Ale ne v otázkách spasení. Why even a child can know what the plan of salvation is. Protože i dítě dokáže porozumět
tomu Božímu plánu spasení. And it is crystal clear in regards to pursuing holiness. Je křišťálově jasné, jak máme usilovat o svatost. So that is what took place in the Reformation. Takže to je to, co se dělo v době reformace. And so that's why the reformers translated the Bible into the language of the people. To je proč reformátoři překládali písmo do jazyku těch lidí. And William Tyndale said when he translated the Bible before he translated the Bible into the English language. A William Tyndale předtím, než dokončil překlad Bible do angličtiny. I will translate the Bible into the language of the people. Tak on řekl, já přeložím Bibli do jazyka anglicky mluvících lidí. So that a plowboy in the field. Aby kluk, který orá pole. Will know more than the Pope in Rome. Věděl víc o Bohu než papež, který je v Římě. And that is exactly what happened. A to je přesně, co se stalo. That the common man, the businessman in the marketplace. Člověk, který žije běžný život. The housewife in the home. Žena, která se stará o domácnost. Knew more of the truth of God's word. Věděli více o pravdách Božího slova. Than the religious hierarchy in Rome. Než ta duchovní hierarchie, která sídlila v Římu. And so to say now today, well, you know, you just really can't understand what the Bible is saying. A tak dnešního dne říct, hele, nemůžeš rozumět tomu, co Bible říká. That is a comment on you, not on the Bible. Je komentář, který vynášíš o sobě, ne o písmu. And that says to me you're spiritually blind. A to mi ukazuje, že ty jsi duchovně slepý. And cannot see because you do not have eyes to see. A nedokážeš vidět tyto věci, protože nemáš oči, kterými bys je viděl. Because if you had eyes to see, you would clearly see what God has put in his word. Kdybys měl ty duchovní oči, tak bys jasně viděl, co Bůh jasně zjevil. It is also to indict God of ambiguity. Když něco takového řekneme, tak také snižujeme Boha. And to elevate yourself above God. A vyvyšujeme sebe samotné nad Boha. That you know how to speak better than God can speak. A říkáte, že dokážete mluvit lépe než Bůh. God is the one who made your mouth. Bůh je ten, který stvořil tvá ústa. God is the one who made your brain. Bůh je ten, který stvořil tvůj mozek. But you're saying that you are superior to God and you now sit in judgment upon the word of God. Ale ty říkáš, že jsi výše než Bůh, že ty jsi ten, který bude soudit jeho. You are a very arrogant person. Jsi velmi arrogantním člověkem. And you need to humble yourself. A potřebuješ být pokořen. Under the word of God. Potřebuješ se pokořit pod slovo Boží. And receive the clear teaching of scripture. Potřebuješ přijmout to jasné učení písma. So that is what I would say to that. A tak to je to, co já bych jim řekl. Není špatné, tak jako to třeba dělal často Luther se svými studenty, debatovat nad písmem, prostě mluvit o tom, ujasňovat si společné písmo. But it's not bad to debate over the scriptures like Martin Luther did with his students. They often debated and talked about the scriptures. Sure, but that's totally different. Yeah. Ano, ale to je naprosto něco jiného. It would be wrong to debate the authority of scripture and the clarity of scripture. A kdybychom debatovali na otázku toho, jestli je písmo jasné nebo jestli písmo autoritativní, tak and they were not debating or disputing the gospel itself. A oni nedebatovali a nediskutovali s Lutherem ohledně evangelia, nedebatovali o těch věcech. They were seeking to have clarity in certain issues of the faith. Ty jejich rozhovory vedly k tomu, aby měli ještě lepší porozumění těch důležitých otázek. And Luther's answers are recorded in his book called Table Talk. A ty Lutherovy odpovědi jsou zaznamenány v knize, která se jmenuje Table Talks. Sure, as iron sharpens iron, so one man another. Tak jako železo ostří železo, tak jeden muž ostří toho druhého. And we can help each other more clearly see the scripture on pomáháme jeden druhému k tomu, abychom lépe rozuměli písmu. But that is totally different than saying we cannot understand. Ale to je úplně v jiné kategorii, než říct, nemůžeme rozumět písmu. Já bych k tomu přihodil malou ilustraci, která zase poukazuje na to, jak se to mění, jak se ta tendence v naší společnosti vytváří, že se mění ta autorita. V Louvru průvodce tam provádí všechny ty návštěvníky, ukazují jim ty skvostný obrazy, drahý, velice od těch známých malířů a jeden z těch návštěvníků jako uštěpačný, povýšený způsobem, jakým on se staví k tomu umění tam. A nakonec tomu průvodci dojde trpělivost a řekne, podívejte se, pane, ty obrazy, co jsou tady vystaveny, už mají hodnotu. Ta jejich hodnota už je stanovená. Ty nejsou tady od toho, aby byly posuzovány. Kdo je posuzován tady v Louvru, je návštěvník. A jakým způsobem on se staví k těmto obrazům.
A tím, že lidi odmítají písmo, tím, že lidi si přetvářejí písmo nebo ho mění, to jenom poukazuje na to, že v srdci už se rozhodli, že písmo nebude pánem, ale bude sluhou. A pokud je to sluha, který se jim nehodí, tak se ho zbaví. A jeden příklad, na kterým to je pěkně vidět, je, pokud jde třeba o Trojici Boží, je to otázka interpretace. My jako veškeré všechny denominace by se shodli na určité definici Trojice Boží. Tomu nás vedla určitá interpretace. Pak se asi shodneme také na tom, kdo je Kristus. K tomu vede určitá interpretace. Ale najednou, když jde do otázek jako a žhavý uhlík, žen ve službě, najednou jakoby interpretaci, která zvládla definovat do určité míry Trojici Boží anebo kristologii, najednou jakoby této interpretaci došel dech a už nezvládla interpretovat, co se píše v Timotejovi. Důvodem není to, že by se interpretace změnila. Důvodem je to, že ta motivace za tou interpretací není ctít písmo, není se řídit písmem, ale je podřízená svým vlastním vnitřním pocitům a předsevzetím anebo předpokladům. V tom okamžiku z Bible už není pán, ale je z ní sluha. To znamená, jestli ti správně rozumím, ty říkáš, že lidé jsou schopni mít určitý způsob přístupu k písma, určitou hermeneutiku, na základě které jsou schopni vypozorovat z písma, že Bible učí to jedinost Boží, Bible učí různé věci. A nanoch, pokud přijde na věci jako ženka zatelek, tak nejsou ochotni použít stejný přístup prostě. Mají zatím nějaké postranní úmysly. Prostě je to nekonzistentní přístup k písmu, dalo by se říct.